Čau, já jsem Muldix a vítám vás u dalšího videa. Aktuálně sedíme v BMW řady 4, které má ale nejenom technicky, ale i praktičností daleko blíž klasický trojce. BMW 4 Gran Coupé, označení F36, má totiž hned patery dveře. A tím, že je to liftback, nabídne vám skvělý přístup do zavazadelníku. Místo nad hlavou zadních cestujících, tak to muselo trochu logicky ustoupit snížený linii střechy, která samozřejmě vypadá elegantnější. A musíte si teda dobře rozmyslet, jestli v tomhle autě budete často jezdit ve čtyřech dospělých lidech, protože když si dozadu sednou, dozvíte se, že dlouho by s váma jet nechtěli. Jinak je to ale úplně normální praktické auto. Na Instagramu jste se mě hodně ptali, jak je na tom tahle ta čtyřka v porovnání s trojkou a zejména co se týče jízdního hluku. Na rovinu to auto je paradoxně ještě trošku tiší než klasická trojka. A to navzdory těmhletěm bezrámovým oknům. Když se na boční profil auta totiž podíváte zblízka, tak zjistíte, že přechod mezi bočním předním a bočním zadním sklem je dokonale hladký a to auto od oken v jakýkoliv rychlosti absolutně nesviští. Navíc má výrazně skosený čelní sklo, oproti trojce zase o trochu víc a obtékající vzduch tak do něj ani ve vysoké rychlosti nebourá s takovou razancí a ve čtyřce je proto trochu víc ticho. Má smysl si kabinu testovaného auta probírat ještě dál? Docela sázím na to, že generaci F-kových bavoráků už po těch letech znáte. Ta auta jsou vyrobená docela dobře, samozřejmě po čase nějaký plast sem tam trochu pracuje a paradoxně nejhůř vyrobenou věcí, respektive největší slabinou interiéru, je věc, na kterou řidič sahá neustále. Je to volant. Použitá kůže je příliš hladká a ta auta už okolo 70-80 tisíc kilometrů mají výrazně oleštěný volant, který se začíná dokonce i odlupovat. To byl i náš případ, máme na to nějakých 138. Tady byla dokonce taková trhlinka, takže se majitel rozhodl nechat volant přešít. OK, každýho volba. Každopádně ten volant, dokonce i spodní ramínko toho plastu je zpracovaný tak, že když jedete po kruháči, náhodou ten volant chytnete za to M-ko, což samozřejmě působí jako hogofogo, ale když to pak takhle vrže, tak prostě nic moc. Ale ta kabina mi nevadí, je útulná, pozice za volantem je skvělá a tak to má být. Ještě než vyrazíme na cestu, chtěl bych se vlastně trochu pověnovat hlavní nosné informaci dnešního testu. Nebojte, určitě si řekneme, jak čtyřka Gran Coupé s nejsilnější naftou jezdí. Ale když jsem připravoval materiály pro tenhle ten test a podíval jsem se na vývoj trhu zpětně, říkal jsem si, že by opravdu byl hřích se tomu trochu nepověnovat. Naše auto pochází z roku 2018. To znamená, že jsou mu 3 roky a pohybuje se přesně na té hraně těch 3letejch docela drahých ojetin, který aktuálně spadly o největší cenovou část oproti novým autům. A protože jsem si naší čtyřku samozřejmě nechal prověřit přes CBI, tak dokonce víme, že jako nová stála 1 839 890 korun. Bylo to hodně drahý auto. Za tu dobu, co jezdí, je u ní evidovaná jedna pojistná událost za zhruba 33 000 korun. Což je vám asi jasný, je docela prkotina. A abych byl úplně upřímnej, to auto po 3 letech, já jsem s ním najel už docela dost kilometrů, ale pamatuju si ještě docela živě tyhle ty čtyřky jako úplně nový, když jsem si je vyzvedával od BMW importu. A naše auto nefunguje v podstatě jinak než nový auta. Samozřejmě, kdyby si někdo z vás chtěl před nákupem ojetýho auta trošku zkontrolovat jeho historii a stav, tak je to na webu zkontrolujsiauto.cz a při použití slevového kódu Muldix tam ode mě máte slevu i pěkných pár korun. Dostávám se k jádru pudla. Kolik stojí tohleto 3letý auto? Už to není skoro 1,9 milionu korun. Odhad trhu podle CBIE se s tímhletím nejnadupanějším naftovým motorem a touhletou výbavou aktuálně při podobných kilometrech pohybuje na částce 780 tisíc. A tam, kde jsme tuhletu čtyřku našli, a ono se dokonce stalo, že nám ji půjčili, takže moc děkuju, do Autopalas, konkrétně do oddělení Autopoint, kde prodávají trochu líbivější ojetý auta, tak tam za ní chtějí 779 tisíc korun. A to prosím, včetně daně. Co tím vším chci říct? Sedím v autě, který funguje na 98, možná 99% vlastností novýho. Je prakticky bezchybný. Ale je levnější o zhruba 1,1 milionu korun oproti tomu novýmu. A to už mi docela dává smysl.
Takže pokud se vyloženě nepotřebujete do nového auta a do jeho specifikace takzvaně otisknout, ale spíš vám jde o to, abyste nekoupili špatně, tak nemusí to být konkrétně naše čtyřka, ale všeobecně se docela vyplatí koukat po podobně starých, dřív hodně drahých autech, který se dají koupit, no, ani oktávku za to nekoupíte, dobře vybavenou. Mimochodem to samý tvrdí i statistiky. Končím nudu, jdeme jezdit. Jak naše čtyřka jezdí? Zaplať pambu nemá 19-palcový kola, který by kvůli tvrdým pneumatikám Runflat tloukly do auta ještě víc a bohužel by potom se z toho auta stal takovej míň pohodlný až skoro žebřiňáček. Ty osmnáctky, které tady jsou v tom šedivém laku, ve finále se mi na tom autě docela líbí a dá se to auto označit i za docela pohodlný. Hodně z vás si taky stěžovalo, že tahle ta generace bavoráků oproti dřívějším E90kám už je taková vyměklejší, že pocitově už tam chybí ta sportovnost od toho podvozku. A pravda je tady někde na půl cesty. Úplně nejhorší variantou je vzít si podobný auto, respektive ještě variantu před faceliftem, bez sportovního paketu M-Sport. Takový auto bylo už z výroby možná až moc plavný a jelikož ty silent bloky počase výrazně změknou, tak jízda v něm působí extrémním způsobem rozplaveně. Na druhou stranu, to úplně nejlepší volbou je auto po modernizaci, který je třeba z roku 2018 jako to naše, a který třeba jako to naše má právě sportovní paket M-Sport s trošku tvrdším tuším podvozkem, tušíma silent blokama a možná, že tam není ta sportovnost těch dřívějších generací, ale určitě to není auto, o kterém bych si dovolil říct, že jezdí špatně. Naše čtyřka je v extrému lehce nedotáčivá, za což pamatuju si, jezdil jsem i se zadokolkou s šestiválcovou naftou a ta to nedělala. V našem případě za to můžou samozřejmě jak použitý gumy, jsou tam zimáčky, nějaký sotozera, úplně nemusím jejich projev, chování, ale to je asi jiná debata, to není test auta. Každopádně máme tady X-Drive, ten přidává bezmála metrák hmotnosti a projev toho auta trochu mění. Já osobně bych si určitě vybral zadokolku, ale teďka o víkendu jsme byli na Šumavě, na chatě. Večer jsme přijeli, šli jsme se projít, paráda, paráda. A zaparkoval jsem na mokrý louce, mokrý trávě, která je pod silnicí. Naprosto v pohodě, se zadokolkou, bylo by to takový jako možná ošajstlich, trošku musel bych být opatrný s plynem, ale odjel bych. Ráno jsme se zbudili do 15 cm sněhu. No, najednou jsem za ten X-Drive byl docela vděčný. Takže jo, auto na zábavu určitě jako zadokolku, ale pokud se budeme bavit o tom, že vám to auto má primárně sloužit a má sloužit všem členům vaší rodiny, tak ten X-Drive prostě tak špatnou volbou, zvlášť potom do naftového auta určitě není. Navíc zatímco první generace elektronicky řízeného pohonu všech kol od BMW, takový můžete potkat třeba v prvních E90kách před faceliftem, tak to byla vysloveně tragikomedie. To auto preferovalo zadní nápravu, ale kdykoliv došlo třeba k prokluzu někde nebo se aktivovalo DSCčko Dynamic Stability Control, podle BMW, samozřejmě jinak v řeči normálních lidí ESP, tak se to najednou celý začalo měnit ty poměry, to, kam čtyřkolka dává točivý moment mezi kterou nápravu a vy jste vlastně vůbec nevěděli, co vám auto udělá. Bylo nečitelný a jestli něco rozhodně nebylo, tak zábavný. Protože vy jste s ním nemohli jet zábavně, vy jste se akorát soustředili na to, abyste dohonili pohyby té čtyřkolky, kam vás zrovna poslala, a to bylo výrazně špatně. Druhá generace X-Driveu, ta je v modernizovaných E90kách a ta už fungovala dobře, s tím autem se i na sněhu dá blbnout a samozřejmě vývoj šel dál a X-Drive v takovéhle čtyřce už dokáže poskytnout docela dobrou, skoro až zadokolovou zábavu, zvlášť potom na naklouzánu, ale díky té porci točivého momentu si s tím autem jste schopni zablbnout prakticky vždycky, ale přitom je většinu času moc hezky čitelný. Co opravdu nemůžu bytostně zkousnout, to je řízení v těchto autech. Ano, když tady člověk sedí díl, několikátej den v kuse, tak si zvykne,
Naučí se tomu řízení věřit, i když prvotní signály hovoří o naprostém opaku, ale dobrý prostě není, a pokud na to nejste zvyklí a vysednete klidně z takového křápu, jakým je Dave Matisse, tak jste vysedli z auta, který mělo lepší řízení, než je tady. Je to strašně smutný to říkat, ale je to pravda. Okolo středové polohy je absolutně mrtvý. Je charakteristicky tupý, když si dáte sportovní režim, tak je ještě tupější ve finále. Mělo by příjemně sportovně stuhnout, ale stane se ještě něco horšího, takže vždycky se snažím jezdit s co nejměkčím řízením. Navíc mi vadí, když si tady chci vypnout kontrolu stability, tak já si ji vypnu, auto se mi hodí do takového režimu, že si nejsem schopný zase nastavit řízení, začne být tuhý, je to naprosto zbytečný. A i když je docela strmý, tak si prostě celou dobu za volantem připadáte, jako kdybyste chtěli otáčet hrncem před sebou, ale všechny ty pohyby, když do něj dáte ruce, vám stěžuje právě ta bramborová kaše, která z toho hrnce až po okraj přetéká. Rozplizlý, divný pocity, že prostě člověk vůbec nevěří tomu, co bude, nebude. Za chvíli si zvyknete, zjistíte, že ten podvozek je velmi čitelný, velmi příjemný. Všechno to dokáže vlastně dohnat, ale tohle se prostě nepovedlo. Na co je naopak moc příjemný si zvykat a člověk si zvykne prakticky okamžitě, to je ten pan motor pod přední kapotou. Verze 435D znamená, že k dispozici máte výkon 313 koňských sil a hned 630 Nm točivého momentu v pásmu 1500 až 2500 otáček za minutu. To znamená, že i s takzvaně podtočeným motorem, kdy máte 1600 otáček, šlápnete takovýmhle způsobem na plyn a auto vypálí dopředu, jak kdybyste tam měli připravenou trojku, že budete předjíždět. Auto vypálí dopředu prakticky kdykoliv. Pokud jedete stovkou, vypálí dopředu. Pokud je tempo na dálnici někde v Německu dvojnásobný, šlápnete na plyn, stane se opět to samý. Znova odjede dopředu s takovou razancí, že to je hodně návykový. Najednou se něco děje, auto přestane tahnout. Jo, aha, já už zase jedu 250. Takovýmhle způsobem to auto nabourá do omezovače, klepne vás přes prsty a vy si uvědomíte, jak neuvěřitelně rychle jedete. Jakým způsobem ta čtyřka kecá o aktuální rychlosti a jak snadno a dostupná ta rychlost pro ten motor je. Navíc díky zpřevodování s 8-stupňovou automatickou převodovkou od ZF točíte 3000 otáček na 8 kvalt až někde nad 200, což samozřejmě se v Čechách nejezdí. Ale díky tomu to auto je schopný i na dálku, i velmi svižně jezdit za prakticky skandálně málo peněz. Ono totiž dlouhodobě jezdí za 7 litrů. A nejezdí za 7 litrů v momentě, kdy zdržujete okolní provoz. Jezdí za 7 litrů v momentě, kdy okolní provoz zdržuje vás. Opravdu. V kombinaci se 57-litrovou nádrží, to znamená, že máte akční rádius někde okolo 700-750 km, aniž byste slevovali z rychlostního komfortu. Pokud na moje testy koukáte často, koukáte na většinu z nich, tak se teďka už možná budu opakovat, ale neříct to by byla opravdu chyba. Člověk aktuálně pro účely použití v osobním autě, který má jezdit poměrně svižně a daleko, nemá nic lepšího než naftovej silnej motor. Nic takovýho neexistuje. Takhle silnej benzín vás na německý dálnici, i když natankujete do cvaknutí pistole, tak vás každých 350 km bude nutit zastavit a znova natankovat plnou. A elektrický auto s podobným výkonem, pokud budete cestovat podobně rychle a udávaný dojezd má 500, no tak neujede ani 250, že jo? Že nafta patří do kamen? To jsem tam na Instagramu taky někde čet. Prosím, nebuďte blázni. Je nutný si opravdu vyložit karty na stůl, pokud chci jezdit s autem svižně, zábavně, aby jsem z toho měl radost, tak mi je jedno, že žere hodně. Jasně, že budu chtít benzín. Ale pokud mám něco,
k tomu, abych překonával velkou vzdálenost, tak ta nafta do kamen fakt nepatří. Prostě se na to hodí absolutně nejvíc. A protože se mnou jeden z vás dokonce hádal, že by měl radši 440i. Já jsem se taky hádal, protože jsem prostě tvrdil, že na účely použití při jízdě daleko je lepší tohle auto, tak si to teďka malinko probereme. 440i, ano, je pravda, dokonce jsem to tenkrát nazval v testu fantastická čtyřka. Já to auto miluju, jeho motor miluju, mám opravdu rád projev, ten líbeznej zvuk okolo 5000, to jak nahoře ječí. A umí jezdit za málo, ona taky umí jezdit za 8-9 litrů, bez problému. Ale budete s ní skutečně jezdit za 8-9 litrů? V momentě, kdy to auto má i příjemný zvuk venku, tady venku je slyšet jenom foukání, vůbec nic, to auto má příjemný zvuk akorát vevnitř, no tak si ho chcete užívat, tak si na to občas někde šlápnete. A v momentě, kdy párkrát někde na cestě, která má 150 km, přidáte, tak vám z průměrné spotřeby 9 to okamžitě skočí někam k 11. Zatímco tady pojedete třeba za 7,5, jednou přidáte a změní se pár deci. Ten benzínový motor je za krátkej čas schopnej vypít daleko víc paliva než nafta, která k tomu, aby jela svižně a pružně, používá především točivý moment. A protože je to test ojetiny, když teda tak nevypadá, tak si musíme říct taky něco ke spolehlivosti. Největším problémem motoru N57D30B, což je právě to biturbo, tak je bohužel příliš dlouhý servisní interval výměny oleje, stanovený na nějakých 30 000 km podle automobilky, tak aby samozřejmě zákazník prémiového segmentu nemusel jezdit často do servisu, ale tak aby zákazník, který si to koupí po prvním majiteli, byl úplně nešťastný, protože ten motor při vysokém nájezdu začne od spodku klepat, začne tam působit vyšší tření kvůli přejížděnému oleji, podělá se kliková hřídel, podělají se oniční ložiska, podělá se celý motor a je to v háji. Takže prosím, výměnu oleje motoru opravdu ideálně po 15 000 km provádět nebo nejpozději po jednom roce. Výměnu oleje potom potřebuje taky xDrive, v něm je dobrý to dělat každých 90 000 km a i když samozřejmě BMW zase nepředepisuje servisní interval výměny oleje v převodovce, tak je to dobrý dělat nejpozději po prvních 120, ideálně do kila a potom každých 60 000 km. V takových chvílích byste měli mít od toho auta klid a jediný, co vás bude trápit a prostě se tomu nevyhnete, je zakarbonovávající se sání, a to takže hodně. Situace s karbonem v sání je dokonce tak vážná, že se občas je schopná vydřít dokonce i osička, která se stará o obsluhu výřivých klapek. No a celý ten modul sání potom stojí 30 000 korun. Takže s tím rovnou počítejte a dokonce i u našeho nájezdu se občas v servisech už ty auta s podobným problémem vyskytujou. A blížíme se k závěru. Tak to pojďme nějak shrnout. Máme tady auto s opravdu špatným řízením. Za částku bezmála 1,9 milionu korun rozhodně ano. Ale ty zbylý vlastnosti už v testu zazněly. A je to řízení opravdu tak špatný v momentě, kdy se bavíme o autě za částku 644 tisíc korun bez DPH. Ano, je pořád špatný. Je špatný, kdyby to auto stálo 20 tisíc. Ale zbytek toho auta za tyhle ty prachy, nevím jak vám, ale mně už to opravdu docela dává smysl. Za auto s Harmanem, adaptivníma ledkama a tímhletím fantastickým motorem, který mimochodem je na našem trhu i docela vzácný. Tím, že naše auto prověřovala CBIE, tak jsme taky zjišťovali počty čtyřek u nás a je jich nějakých 2715. A pouze 190 aut je 435D. A do téhle množiny patří Cabria, Kupátka i naše F36 alias Gran Coupés. Opravdu docela vzácný auto. A to ještě takovýmhle skandálním způsobem dokáže vyklízet levej pruh dálnice. Velkou emoci z toho člověk nemá. Ale i díky tomu, že ho vlastně ten výkon nějakým výraznějším zvukovým projevem neotravuje, tak tady se i daleko cestuje příjemně. Přátelé, a to je všechno. Já se loučím, pevně věřím, že se vám dnešní video líbilo. Pokud vás zaujala takováhle trochu zajímavější ojetina, která v dnešní době je docela těžko sehnatelná, protože ta situace se vyvíjí takovým lehce zvrhlým způsobem, tak mi dejte taky vědět. Já se v Autopalace pokusím podělat zase o nějakou další a vidíme se u dalšího videa. Tak čus.
A úplným šedivým závěrem tady máme 4 v testu nezodpovězené instagramové otázky. Cooper Weber se ptá, jak jede tohle auto v porovnání s A6 3.0 BTDI Competition. Muldix odpovídá, tak o 5 až 10% rychlejš, ale je o poznání živelnější, protože řadová šestka má trochu jiný projev než V6 v A6 BTDI. Tomáš Konvalinka, jak se auto chová při ostřejší jízdě? Na rovinu příjemně. Pokud by si s ním chtěl dělat úplně velký skopičiny, tak je samozřejmě trochu uhoupaný i v tom paketu M-Sport. Potřebovalo by adaptivní tlumiče, ty by trochu pomohly, ale stejně by tam byl příliš měkký stabilizátor, byly by tam příliš měkký silent bloky, to auto by potřebovalo být i trochu níž. Ale zase, je to naftový auto a na to si myslím, že by leckoho dokázalo svýma schopnostma překvapit. Takže i při svižnější jízdě, ne úplně rychlý, ale svižnější funguje dobře. Vojtěch Vaculík se ptá, dynamika oproti BMW 335D stejného stáří? No, Gran Coupé je trošku těžší samozřejmě, ale ty síly, ten výkon, točivý moment, to už jsou tak obrovský hodnoty, že člověk by musel mít ty auta opravdu vedle sebe a reálně několikrát za sebou přesednout, aby vůbec poznal, co jede trochu líp, trochu hůř. Ten projev je veskrze velmi podobný. A poslední dotaz, Lukáš Ču. Ahoj Lukáši, vyplatí se 35D oproti 30D? Vyplatí, nevyplatí. Když ty auta byly nový, rozdíl mezi 30 a 35D byl docela propastný. Bylo to opravdu hodně peněz. V takovou chvíli bych do toho já osobně určitě nešel. Navíc, když člověk jezdí se 430 respektive 330D, tak má pocit, že vlastně nic víc nepotřebuje, že to stačí. Ale pravdou je, že když potom jezdíš s tím silnějším autem 35D, tak zejména ty širší pracovní otáčky, to, že to auto táhne v podstatě tak trochu jako atmosféra, nečekáš na tu turbodíru, která ve 330, 430 docela je, tak to prostě za jízdy dává větší smysl. A pokud bychom se bavili o současném trhu, tak v momentě, kdy ta 435 se cenově poměrně výrazně blíží 430, tak asi není úplně o čem.